Já pičo do tudy, vole. Čum, vole, tady někdo dostane. Já ho dojebu. Myslím, že to bylo zprava, ne? Ty pičo! Ty pičo! Drhý tam! Děláš si ze mě kouzlo. Děláš si ze mě... Děláš si prdel, vole. To hraješ PUBG nebo co? Děláš si prdel, vole. Tak za to si musel žít jako železný kříž. To je jako fakt, jo. Tak to jo, ty víčo. Takový grupáč, tak jo, tam naběhneš. Hashtag no homo, vole. Díky. Ty vole, co? Tak to byla sračka, jak jsi Natáčel viděl. jsi to? Jo.